Krásný den. Vy, co mě nějakou dobu sledujete, víte, že velká část mých témat patří oblasti vztahů. Pomáhám lidem zachránit jejich vztahy, zachránit jejich manželství, rodiny, anebo je nevyloženě zachránit, ale třeba zkrátka jenom zlepšit, protože ne každý potřebuje zachránit. Tohle video bych chtěla věnovat tématu, co nejčastěji způsobuje určitý rozkol ve vztazích. Proč se to děje tak často, že z lidí, kteří se na začátku milovali, kteří měli plné srdce lásky, kteří mezi sebou zažívali vášeň, co se to stane, že po pár letech, anebo i pár desítkách let, někdo vydrží mnohem déle, přichází určité odcizení, někdy rozbroje, někdy krize, někdy dramata, někdy ochlazení. Co to vlastně je? Proč vztahy, které začínaly plné jiskry, plné lásky, plné vášně, plné nadšení, pak někdy končívají ve frustraci, vzteku, bolesti, hádkách? A když si s tímhle dlouhodobě nevíme rady, tak i ve velmi bolavých rozchodech. Já vidím, že tam jsou dvě základní příčiny, nebo dva základní takové směry těch důvodů, proč naše vztahy jdou z kopce. A dali by se popsat jako vnější a vnitřní. Do těch vnějších, tam mezi to řadím náš životní styl, to, jak žijeme. Protože v mnoha vztazích dochází k tomu, že po určité době už nedáváme tolik pozornosti jeden druhému, netrávíme spolu čas, Netrávíme spolu čas o samotě, ale třeba v doprovodu dětí. Věnujeme víc pozornosti práci, domácnosti, dětem a tak dále. Jsou to vlastně ty okolnosti našeho života, které mohou představovat pro vztah výzvu, které představují výzvu pro hladinu naší energie, pro množství našeho času. A velká část dvojic, které spolu založí rodinu nebo začnou stavět či rekonstruovat bydlení. Tak dříve nebo později zažívá určitou krizi tady toho rázu, že jsme unavení, nemáme čas být spolu a tak dále. No a tady vlastně nastupují ty vnitřní parametry, protože jedna věc je, co se děje venku, ale druhá věc je, jak reagujeme na to, co se děje venku. A ten druhý aspekt, který může buď to podporovat anebo oslabovat naše vztahy, je naše vlastní vnitřní. Nastavení. A to se začne projevovat v těch chvílích, kdy do tuhého, kdy se objevuje únava, kdy se objevují různé typy krizí a nesouladů. A to vnitřní nastavení souvisí velmi s tím, jaké vzorce jsme si ukotvili v průběhu našeho života, co jsme načerpali od našich rodičů, co jsme se tak naučili o tom, jak to chodí ve vztazích, jak se komunikuje ve vztazích, nebo jak se nekomunikuje ve vztazích, jak se dotýkáme, jak se nedotýkáme. Jak se hádáme, jak mlčíme, a tak dále. A k těm vnitřním faktorům patří pak i to, co málo kdy bereme v potaz, a to je, jaký vztah máme sami k sobě. A to je přesně to, co po určité době do vztahu začne víc a víc vstupovat. Na začátku to tam úplně není tak nutně vidět. Ale po pár měsících a mnohem více po pár letech, ten vztah, který máme vůči sobě, velmi značným způsobem zabarví náš partnerský vztah. Logicky zabaruje všechny další vztahy taky, akorát ten partnerský vztah bývá takový, že na něm je to nejvíc vidět, protože typicky s partnerem trávíme nejvíc času, nejvíc toho sdílíme, alespoň většině vztahu. A tohle je velmi zrádné, Protože my můžeme, vlivem toho, jaký vztah máme k sobě, ve vztahu prožívat peklo anebo ráj. Pokud máme dobře nastavený vztah k sobě, tak máme velké šance, že i v tom partnerském vztahu budeme zažívat ráj. Pokud se dokážeme lásky plně uvolnit ve svém životě, pokud máme... Trpělivost vůči sobě, pokud máme takovou vnitřní laskavost vůči tomu, čím procházíme, co se v nás odehrává, pokud se dokážeme opečovat, když jsme unavení, tak v podstatě snížíme dramaticky nároky, které máme na partnera, protože nepotřebujeme, aby on či ona doplňovali tohle všechno pro nás. Protože my nějakým způsobem dokážeme vnímat, a nasytit svoje vlastní potřeby. A pokud to nedokážeme, není to v našich vlastních silách, tak o to dokážeme požádat. Dokážeme požádat o podporu a pomoc a dokážeme si ji zařídit. Na druhou stranu, pokud nemáme k sobě nastavený ten vnitřní laskavý vztah, ale jsme zvyklí sami sebe kritizovat, jsme zvyklí, sami sobě dávat zavinu, že nejsme dost dobří, že se nám něco nepovedlo a tak dále, tak máme velké šance, že budeme to stejné nastavení prožívat i ve vztahu s partnerem. A budeme jeho či ji různě obvinovat, že on či ona za to mohou, že se necítíme dost dobře, že nám něco v životě chybí. Budeme to tak i vnímat, že on či ona vůči nám nejsou dost pozorní, nejsou dost přítomní, nejsou dost citliví a vědomí. A tohle všechno jde ruku v ruce se vztahem, který máme k sobě. A tohle tak často přehlížíme a tvoří to velkou část vztahových dramat, kdy se nám nedostává něco od partnera a nebo partnerky, a my to tiše nebo nahlas vyžadujeme, čekáme, že se to stane. A velmi často se to neděje, pokud v sobě máme ten kód určitého nedostatku nebo nenaplnění. A tohle je právě úžasné pole působnosti, kde my můžeme zcela reálně ovlivňovat a měnit naše vztahy k lepšímu tím, že změníme svůj vztah k sobě. Takže když uh, máme pár, který chce zlepšit vztah, tak uh, tam je velké, velké pole působnosti. A jednak je nádherný už ten předpoklad, že oni něco chtějí zlepšit. A v mém okruhu se naštěstí objevují lidé, kteří mají chuť něco zlepšit, jinak bych se v nich ani nedozvěděla, jinak by nepátrali, jinak by nehledali zdroje, nevyhledávali moje videa, moje informace, moje kurzy. A takže v mém okruhu se vyskytují lidé, kteří chtějí vztah zlepšit, i když je třeba velmi dramatický a oni neví, kudy kam. A jedna část té práce se týká opravdu práce ve vztahu, kde my si můžeme doplnit řadu informací, které nám v průběhu života chyběly, kde jsme se zkrátka nedozvěděli, nenaučili se, jak se dělá ten láskyplný a vášnivý vztah dlouhodobě, jak komunikovat jeden s druhým, jak vyjadřovat své pocity tak, aby jsme v sobě nemuseli potlačovat a ani, ani nebyli destruktivní, jak komunikovat verbálně i neverbálně v oblasti intimity a jak si vůbec nastavit náš intimní sexuální život, tak aby nás dlouhodobě naplňoval a uspokojoval a přinášel nám radost. Tohle musím říct, že jsou velké, velké otazníky pro obrovskou část naší společnosti, zejména co se týká intimity, jak to udělat, aby vztah byl dlouhodobě vášnivý, aby tam dlouhodobě byla jiskra, nejenom na začátku vztahu. A proč je to taková otázka pro lidi? Protože ten kód nebo takovéto učení nebo vnímání toho, co máme z oblasti sexuality, v tom běžném pojetí nám na tohle nedává odpovědi. Jsme natrénovaní vnímat sex jako zdroj takového vášnivého napětí a nebo vyústění vášnivého napětí a když to vášnivé napětí vymizí po určité době, tak většinou nevíme kudy kam. A to je právě to vákuum v naší společnosti, kdy v celku není nám předáváno, jak se dělá dlouhodobě udržitelný sex. Tady je odpovědí vědomé milování. Takže tady je hodně vlastně možností, jak dosítit vztah, jak doplnit určité vědění o tom, jak funguje muž, jak funguje žena, jak přemýšlíme, jak cítíme, co z pravidla typicky jeden od druhého vyžadujeme, jak jako chlap reagovat na emoce ženy, jak jako žena rozumět muži, který například se stáhne a nemluví, a také jak udržovat intimní život, tak aby to nebyla dřina, a tak aby to nevyprchalo, a tak abychom nepotřebovali nějaké speciální pomůcky a takové ty vzrušující impulzy, které bývá únavné dlouhodobě do vztahu dosycovat. Takže to je jedna oblast a té se věnuje hodně na kurzech pro páry, což je buď to retreat pro páry živý, retreat pro páry virtuálně nebo online program tajemství šťastného vztahu, kde si lze doplnit a rozšířit, co o vztazích víme, ať už se to týká našeho každodenního soužití a nebo právě intimity, kde už jenom ta konfrontace s tím, Světem intimity, to mluvení o tom pojmenovávání témat, o kterých se běžně nemluví, už tohle přináší většinou lidem obrovskou úlevu a aha momenty a, a prohloubení v jejich vlastním vnímání i v jejich vztahu. A pak je ta druhá část práce, a tam je vlastně hezké, že můžeme zlepšovat vztah a vztahy v našem životě, aniž bychom k tomu potřebovali partnera, protože ten tam buď to někdy není, ale my si chceme to tak už jako vylepšit do budoucna a nebo tam je, ale nic se mu nechce dělat, protože kdo mi co bude říkat, všechno je v pohodě, já jsem spokojený a jestli chceš něco zlepšovat, tak si to zlepši sama, například. A nebo je to i na druhé straně, někdy je to i ze strany ženy, která nechce nic dělat a muž chce vztah tak zlepšit. S tím se setkávám čím dál, tím častěji. No a tady, co je odpovědí, je zkrátka to, že můžeme pracovat na vztahu k sobě a že děláme maximum pro to, abychom se v životě cítili spokojeně, naplněně, vyživeně, i když třeba v oblasti vztahu aktuálně to naplnění není, ale náš život není jenom o vztahu, i když vztahy jsou v našem životě obrovsky důležité a zjistíme to ve chvíli, kdy někdo z našeho života odchází nebo kdy se nám ve vztazích nedaří, tak najednou bývá strašně těžké se radovat z čehokoliv dalšího. Ale je to důležité. A takže tam v téhle práci zjišťujeme, co to je, co mě naplňuje, co to je, co mě vyživuje. A také se učíme, co to znamená přistupovat k sobě a ke svým pocitům a potřebám citlivě a naplňovat je. A tady pro muže většinu mám doporučení, vyště za mým kolegou Richardem Vojíkem, on dělá mnoho Úžasných mužských seminářů, které se právě o tom ukotvit se jako chlap, najít svůj sílu, najít svůj životní směr. A já v téhle oblasti mám zase nabídku pro ženy. A musím říct, že velmi základní, centrální téma práce se ženami je, jak se uvolnit. Jak se uvolnit do toho, že jsem v pořádku. Jak se uvolnit do toho, že můj svět je v pořádku. Jak začít být spokojená ze svého vlastního zdroje. A to je téma, se kterým pracuju v kurzu láska je tvůj zdroj. A tím názvem chci ukázat, že to, co hledáme venku, často tak pracně a lopotně, že už to dávno máme v sobě. Je to něco, s čím jsme se narodili, co je naší součástí, ale co možná v průběhu života bylo různě zakryto, a my jsme tomu přestali věřit nebo přestali jsme z tohoto zdroje čerpat. A tak tento můj kurz pro ženy je o tom, jak se uvolnit a jak odstranit všechny ty obruče toho, co jsem si zakázala nebo co jsem na sebe uvalila ve formě nějaké povinnosti, musíš a nesmíš a měla bys a neměla bys. A je to opravdu o tom, jak se navrátit do prožitku toho, že já jsem v pořádku, jak se naučit být k sobě vnímavá a citlivá. A to je právě to, co nám dodává to uvolnění. Protože jak vzniká napětí v těle? Napětí vzniká, když se potřebuje něčemu bránit. A uvolnění přichází, když se cítím v bezpečí. A tak tento můj ženský kurz je opravdu o tom, jak rozpustit ty různé obruče, které jsme v sobě vytvořili v průběhu života, jako určitou sebeobranu, jak rozpustit třeba i vlivy výchovy, kterou jsme prošli. A v tomhle kurzu se díváme na vztah k sobě, ke svým pocitům, ke svému tělu. Díváme se na vztah k naší mamince, což je velmi, velmi výživné téma pro mnoho žen, kde byste byli možná až překvapené, kolik žen prožívá určitou bolest ve vztahu se svojí mámou a někde cítí, že třeba pro ní nikdy nebyly dost dobré, nebo že se na ní nemůžou spolehnout, nebo že tam pro ně nebyla takovým způsobem, jak by měla být, nebo i v 50 letech ještě mluví pořád do života a opravuje je a dává jim najevo, v čem nejsou dokonalé. A tohle dokáže být obrovsky zraňující. Tady k tomu bych chtěla říct, že velmi často, čím víc maminka zasahuje do života své dceři, tím víc to souvisí s její vlastní nespokojeností, s tím, co ona sama ve svém životě třeba nedokázala naplnit, a co nedokázala pro sebe získat a pro sebe prožít, a co sama v sobě nemá ráda, tak přesně tohle se snaží opravit na své dceři. A přesně proto matky někdy dcerám do života mluví, protože je zatím určitá bolest z jejich vlastního, minimálně z jejich pohledu, spackaného života. A tak se snaží napravit tu dceru. Samozřejmě to je házení hrachu na zeď, ale tahle dynamika se ve vztazích objevuje znovu a znovu. A v kurzu Láska je tvůj zdroj, mám nastavené velmi nádherné, obrovsky hluboké léčivé procesy, jak v sobě získat klid a lásku vůči svojí mámě, ať už žije nebo nežije, nezávisle na tom, jak se chovala nebo chová. Protože ten klid a lásku potřebujeme najít v první řadě kvůli sobě. A musím říct, že jsem potkala mnoho žen, které řekly, hele, já jsem fakt ráda, že mámu nemusím vidět, že se s ní nemusím povídat, to je pro mě nejbezpečnější a nejlepší, co můžu udělat. Co je ale pro nás osobně důležité, je, aby když pomyslíme na svoji mámu, jsme v sobě měli klid a ne pocit hořkosti, protože jsou to naše pocity, je to náš život, který si žijeme. A můžu říct, dneska to není jenom hypotéza, ale je to i prověřeno mnoha tisíci žen, které ten kurz prošly že opravdu velmi razantním způsobem změnili vztah k sobě, ke svojí mámě, k tomu, jak se cítí v životě a že se to pak odráželo i v tom, jak se cítí, s jakým pocitem se probouzí, s jakým pocitem usínají, s jakým pocitem tvoří a odráží se to i v tom, jak se k ním druzí chovají. Tak já doufám, že už tohle povídání tobě, kdo posloucháš, přineslo nějakou inspiraci nebo osvětlení nebo kontext dynamiky, kterou prožíváš v životě. A pokud jsou to témata, která tě zajímají a chceš s nimi pracovat víc do hloubky, tak já otevírám kurz Láska je tvůj zdroj pro ženy. Je v online podobě, je udělaný takovou formou, že si ho ženy mohou poslouchat v jakoukoliv denní nebo večerní nebo noční dobu. A v jakýkoliv den, ale aktuálně v březnu budeme tuhle zkušenost procházet jako skupina, a, takže tam je vzájemná podpora, je tam moje podpora, máme uzavřenou facebookovou skupinu a kromě programu, který se zobrazuje v členské sekci, je také možnost, není to povinnost, ale je možnost zapojit se i do té facebookové skupiny, kde lze získat velmi mnoho podpory a inspirace a vnitřního posílení. A pokud je to něco, co tě láká, tak neváhej a vstup. Já jsem dříve tenhle program provázela i čtyřikrát za rok, ale už jsem ho zredukovala, takže letos ho budu provázet pouze jednou, teďka v březnu. A pokud jsi žena a to, co slyšíš ode mě, ti dává smysl, tak tě zvu z celého srdce vstoupit, protože tím opravdu můžeš udělat velmi, velmi mnoho pro sebe a i pro své blízké. Pro své děti, pro své okolí, protože když jsme spokojené, šťastné a zářivé, tak z toho máme benefit nejenom my sami, ale i všichni, kteří jsou kolem nás. Takže pokud je pro tebe lákavá myšlenka, že by si ve svém životě měla víc lehkosti, víc radosti, víc lásky, tak já ti moc ráda ukážu cestu a ani ne, jak se k tomu dopracovat. Hodně ženy používají. Výraz musím na sobě pracovat, ale ono to není hned tak o té práci, jako spíš o odkládání něčeho, co mi v tom brání. Takže pokud chceš spolu se mnou odkládat, najdeš teď na mém webu informace na denisapalečková.cz, si najdi program Láska je tvůj zdroj a budu moc ráda, když se zapojíš.